Čo, tak keď si sedu neměl, vole, nebudem to chtěl ani, vole. Ale chcet... kurva, to zase si chtěl. No? Já to neviděl, že je zase. Ale mě se domy někde černý, vole. Ale vole, co tak je? Kurva, vole. To je čistýma, můžou mi všichni políbit pičo prdel, vole. Beru svoji, vole, 4 švestky, co jsem si to ani nepřinec. A kurva. Proletáři všech zemí polí stejný prd. Na prvá proletá. Je kurva. Ty mám kurva, že nevolí mě jenom se uhudu, vole, jak jde, že tam prvá. Je to čurak veš mu prasím, no vole. Řekni, že ne, vole. Na co ty veš, to ty mám. Kurvele. Marek, dělej, že to lesnu jak ty kůky. Hej. A věš toho píče všetci, kurva. To ani doma Marek neděláš tak. Ale kurva dělám, neboj se. Jo? Já se zeptám Pavle. Zeptej. Ty jsi taky vzorný? Ty. Ty máš nějaký špinavý klobuk? Ty máš nějaký poblítej nebo co? No. Já jsem si ho nepoblítej. Jde si si to robil.